Teraz Alpelet. Dodatkowo w specjalnej promocji. Balerony 1 kg tylko 9,99. Pod patronatem Fundacji TVN nie jesteś sam. Twoje wygodne zakupy. Mamy pomaga już 8 rok. Pek. Albert. Albert, jsme tu pro vás. Všechny. Albert, jsme tu pro vás. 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 Albert, stojí za to jíst lépe. Albert, stojí za to jíst lépe. Albert, stojí za to jíst lépe. Nejlevnější rodinný nákup bez kompromisu na kvalitě je v Albertu. Akční neporazitelné ceny T-Bird stojí za to jíst lépe. Zkuste naše letošní hity na grill. Albert stojí za to jíst lépe. Albert. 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 Albert stojí za to jíst lépe. Albert stojí za to jíst lépe. Stojí za to jíst lépe. Je lepší pro všechny. Albert.